Tak, posíláme krátký video z Ománu. Tady máme nejkrásnější perlu Indického oceánu. Vlny, hezký. Tady to je třetí pláž. Je asi nejkrásnější. Tam to jsou bez vln, dětský. Tamhle jsou hory. Teď je vidět, dneska trochu fouká vítr, tak tady se zvedá i písek. Tak na poušti. Maruška. Den dolehá, tak tady musím natočit krásnou dlouhou písečnou pláž. Tady to je krásný moře. Tak tamhle půjdeme se pojít na Lehátka, tamhle máme restauraci venkovní. A neskutečný. Moře. Strašně dlouhatánská pláž. A pak už nic, pohoří a poušť. Tak ukončím reportáž. Ahoj.